jsem koukal, jestli měli FKVH. Vůbec mě to prostě. Tak oni to mají asi spíš jako tak už jen chlapí, tak pojďte. Pojďme do píku, pustím čas. Michale, co je na domácích? Co? Tak po rohu. Stav, jaký mají domácí. Jaký se na tabuli? Jestli mají domácí nulu. Mají, jo. Ale už máme 2 minuty teda. Cože? Už máme 2 minuty. Šišo,
Sara,
se mnou! Ne, ne, dělej! Pojď tam! Dobrý pokus, dobrý! Ukeď to nám, na 7 a 2!
Yeah.
Proč jí to tam je? Co mě, Pejky? Ale bacha, jo, bacha! Žádný koleno tam nebylo. Nevymýšlej si aspoň. Hrajeme, jo, hrajeme a jdeme dál, hrajeme dál, Pepo. Dobře hrajete. Jedem. Běháme, makáme, pojď. První balón se berem na vide. Pojď, hrajeme,
hráči. Si dáme trošku. Čím to je, ale jsou hrozně malinký ty jeden je velký, ten je teda fotky, ale ty, co jsou tam, jsou Dobrý, dobrý. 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 Dobrý
To je mimo? Ne, tam, tam, ho vidím. Máčo, pojď se mnou. Pojď se mnou. Pojď tak, Mio, pojď. Mio!
Vládku, hrajem. Hraj, druhá, podívej, druhá!
dáme, jo? Pano, pojď. Pizza dolů. A jedná za hru. Vidíte, pane? Minutu před koncem prvního poločasu vidíme první střídání, je to střídání v týmu hostí. Ze hřiště šel hráč číslo 5, František Bárda, a nahradil ho s 11. Vojtěch Pospíšil. Hokej to je jasný, jako, že jo? Na mantie. Nám hlavní rozhodčí pan Lukáš Kubálek ukončil první poločas dnešního utkání první A třídy mužů Královéhradeckého kraje mezi domácím FK Náchod B a SK Roudnice. Jsem to zapomněla vytrou, se cekám. A zapla, je jaký chan, ještě nejvajka. Svítí za slučem. Jen, co to dodělám, tak půjdu. Zabírej hráče. Učo.
Hráče číslo 2 Kučejkana vystřídal hráč číslo 4 Kuba Rolba. Nevíte, kdo je Zlatko? Já tady ukazuju čísla, ty koko. Nemáš, pokud nemám! Pane, pojdeme!
Stavěj zeď!
38. minutě vidíme udělení žluté karty domácímu hráči číslo 3 Davidu Šerfrovi. To je jistě závažný prohřešek. Jarno, kdo tam fauloval před tím gólem? Nikdo. No, tak... V 62. minutě vidíme hned dvoje střídání v týmu domácí. Ze hřiště šli hráči číslo 18 a
3, to znamená 18 David Wolf a 3 David Scherfer. Na hřiště nastoupili hráči s číslem 6, Štěpán Vlna a 14, Petr Nová. Mám to, Zlatko. 17-8. Mám. Pičo, ty vole. A opouští ho s osmičkou Josef Tomeš. Třetice žlutou kartu pro hráče domácí. Tentokrát je to hráč číslo 2, Kubačej. Jedem dál. Jedem dál, ještě je spousta času. Kubačej. Hrajte dobrý zápas. Pojď se soustejte na hru a makáme. Sam!
Jdeš do prdele! Hej! Kamo! Kamo držovou! Yeah.
Vejcha, já jsem si říkala, že jsme nestejně. Hostující, to chtějí vyměřit. Vidíme další žlutou kartu, opět hráč domácí.
Vai na Chichi!
sraní. Kubo, hraje dál, dobře to je! Hraje, dál! Thank you.
Nastavujem. Rozhodčí, nastavujem něco? Číslo 14, Petr Novák. Vyhráli domácí 5-0. A protože víme, že člověk je zde pomilný, tak my se na vás, pane rozhodčí, vůbec nezlobíme. Přijďte k nám do provozu. Tam dostat, vole, do těch šibenice, vole. Ty dva ty nebudu moc hejbat, vole. Ona byla úplně šitá, vole. No, tady se nejde.